Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám srdečně na svém třídním pěveckém koncertě. Hrozně moc se omlouvám, že teda vystupnu takovým nespolečenským oblečením, vás tak uvítávám. Ale my jsme se rozhodli letos o ten nejvyšší level neudělat koncert, ale přímo muzikálové představení, a tam je potřeba opravdu každý člověk. A nám se stalo to, že jeden žáček Jaroslav Kubín nám onemocněl. Takže já budu muset hrát za něho. Tak jsem si říkal, že trošku jako se nějak omladím, ale to nejde, že? Nebo to asi nepadne. Říkal, že nějak zapadnu. Ale pak mě ještě po cestě napadlo, že buďme rádi, že onemocnil žák, jako kluk, že kdyby onemocnila žákyně, tak ani sobě, ani vám to nepřál. Já musím říct jednu věc, že jsem strašně moc rád, že se nám po letech podařilo, po delším čase podařilo, i přesto, že letos mám ve své třídě dost nových žáků, kteří se zpěvem naprosto úplně začínají, tak jsem moc rád, že se nám podařilo udělat tohle v podstatě muzikálové představení. A že oni si troufli, přestože jsou úplně na začátku, tak si troufli vyjít na to jeviště, učit se, kdo kdy odkud jde, jak zatancuje, kdy se na koho diva otočí. Ono se to nezdá, je to docela dost náročné. Takže já vás poprosím o případnou zhovývavost, pokud by tam byly nějaké chybky, ale věřím tomu, že téma jim to neskazí a že budou strašně rádi pro vás vystupovat. Jenom takovou technickou věc, já doufám, sedíte všichni, já na vás úplně nevidím. Děkuji, já potom budu muset proběhnout uličkou nahoru, ke zvukaři, tak pak se tam nějak pobijem. Omlouvám se, protože my už tady nemáme, jsme strašně moc rádi, že jste přišli v tak hojném počtu. A určitě bude ještě repríze a plánujeme reprízu v červnu. A ještě bych řekl poslední věc, kdyby někdo nutně potřeboval na WC, tak když vyjde tady odtud, dá se doprava a po schodičkách dolů, pak zase doprava, tak tam najde toaletu, kdyby měl někdo neodkladnou potřebu. A já bych ještě než začneme moc rád poděkoval divadelnímu studiu V, zejména Petrovi Adamcovi, který nám pomohl tady se zvukem, se světlama a tak dále, za ochotu, za spolupráci. No a vám už přeji jenom hezký večer. Vaší přítomností. Věřte, že nebudete litovat ani chvilky, kterou zde dnešní večer strávíte. Připravili jsme totiž pro vás spoustu nádherných, dojemných, smutných i veselých písní. Uslyšíte krásné hlasy mladých umělců a umělky. Uvidíte jak ostřílené a zkušené harcovnice, tak i ty, kteří budou dnes na jevišti stát úplně poprvé. A každý z nich tu zaspívá svůj song. Účinkující dnešního večera. Jako první se nám představuje slečna Viktorie, malá lešikovná. Dali jsme jí třetí půhadí žena. Dnes za ní přichází slečna Antoaneta. Zahraje vám na kytara dokonce něco vaří. Dále přichází dvě rozlučné přítelkyně, slečna Hany a slečna Baronesa. Nemůžeme od sebe odtrhnout. Ovšem slečna Petronela, kromě toho, že zpívá a tančí, dokonce hraje i na housle a na klavír.
A nyní přivítejte pěvecké duo Eva a Vašek. Tudíž, pardon, Eva a Honza samozřejmě. V tuto chvíli prosím přivítejte naše muže. S violončelem v ruce přichází Paloborský. Dále je tu vynikající hráč na bicí Jacob O'Rourke a to třetí, co chce. Počítačový máka hráč na klavír v jednom Johnny Hanísek. Naší zkušené pěvkyně, ostřílené jevištní umělkyně, téměř divadelní hercovnice, které možná znáte z mnoha našich koncertů. Bude mi potěšením vám je představit Mademoiselle Jean, Fräulein Suzy, Mrs. Kristýnka, Seniorita de Hedisa, zahraniční host Nina from Greece a pak taky naše Kačí a Haní Žánu. Maria Duarte de Peruón, známá také jako Evita, druhá manželka argentinského prezidenta Juana Dominga Perona a první dáma Argentiny od roku 1946 až do své smrti v roce 1952. Narodila se v rolnické oblasti Argentiny v roku 1919. V 15 letech odchází do Buenos Aires, aby zde začala svou kariéru v rádiu a u divadla. V roku 1944 se poprvé setkává s Juanem Perónem na charitativní akci v San Juanu. Dalšího roku se vezmu. O rok později se jí manžel stává prezidentem. Eva Perón poté získá vliv v Perónovi oddaném hnutí. Po určitou dobu dokonce vede i ministerstvo práce a ministerstvo zahraničí. Podporuje vliv žen v politice a zakládá vlastní charitativní organizaci. Fundación Eva Perón. Thank you.
nepřítmí, jak temná hráz, na kterou slova má naráží. Vím, že bez vaší lásky nic neznamená. V 1951 je Eva Peronová navržena na post viceprezidentky. Avšak z důvodu své nemoci, nátlaku ze strany vyšších kruhů a také svého manžela tuto funkci odmítá.
podstupuje několik operací, její stav, zdravotní stav se však stále rapidně zhoršuje. V roku 1952 umírá na rakovinu. Řada odborníků se shoduje, že Evita byla nejmocnější ženou v historii své země. Francie. Konec 18. století. Celá Paříž se zmítá pod nátlakem velké buržoázní revoluce. Le Misérable. Uprostřed toho dva mladí lidé. Vídníci. On, student Marius, z vyšší a bohaté společnosti. Ona, Eponine. Dcera vzbouřence, podvodníka a zloděje Thénardiera. Každý z nich na jiné straně barikády. Pro ní nedosažitelný cíl.
lásko. Na lásko. Má lásko. Proč jinou máš tak rád? Přichází se svými učedníky do Jeruzaléma. Jidáš nechápe, čeho chce Ježíš dosáhnout. A tuší, že přichází konec. Napětí je cítit i mezi ostatními učedníky. A zatímco Máří Magdaléna pomazává Ježíše vonou mastí, Jidáš se s ním se o hříchu a odpuštění. Jesus Christ Superstar. Ježíš se blíží k Jeruzalému, kde velekněží docházejí k názoru, že by měl zemřít. Ježíš pak slavnostně vstupuje do města a dav provolává Hosana. Jeden z Ježíšových učedníků, Šimon, a s ním celý dav žádají Ježíše, ať se ujme vlády a spolu s nimi se postaví Římu. Ten to však odmítá. Ježíš v Jeruzalémě vstupuje do chrámu a vyhání odtud překupníky. Potom se k němu obrací velký dav nemocných. On však nemá sílu je všechny uzdravit. Máří Magdaléna ho pak ukládá ke spánku a sama svádí boj se sebou. Nechce nes na vonách, řeky spánku a smůj.
naší moci, všemínku pomoci, davu zahnat bídu hlad. Chudí budou stále, za každého krále, musí se dát snou zírvat. Děkuj za své štěstí, že tvou cestu klestím, a buď rád, a buď rád, že mě má. Funny, I should be in this
Rebelové je český filmový muzikál Filipa Renče, který se odehrává v českém pohraničí v červnu až srpnu roku 1968. Romantický písničkový příběh byl natočen v roce 2000 a získal České lvy za kostýmy a zvuk. Čau, holky! Čau, kluci! Voda! Neměli byste už jít na hodu spát? A proč byste měli spát? Oh,
Londýn, 1886. Svědomitý lékař Henry Jekyll, který má před svatbou se snoubenkou Emou, se pokouší v lidské duši oddělit dobro od zla, jak slíbil se mu otci na smrtelném loži. Celý experiment se mu zvrhne a z dobrého doktora Jekylla se stává zlý a nelítostný vrah Mr. Edward Hyde. Postupně vyvraždí celou radu nemocnice. Při rozlučce se svobodou se dostane do nevěstince, kde se seznámí s krásnou Lucy, která se do něj na první pohled zamiluje. On jí dá svou navštívenku jako doktor Jekyll. Jednoho dne přiběhne zubožená Lucy za Jekyllem a prosí o pomoc. Prý každý večer navštěvuje jakýsi tajemný muž, který si říká Edward Hyde. Zaskočený Jekyll ošetří jí zranění, která jí jako Hyde způsobila. Uvědomí si, jak závažná situace to je, a jako Jekyll pošle Lucy po svém sluhovi finanční obnost společně s dopisem, ve kterém jí zoufale prosí, aby opustila co nejrychleji Londýn a začala někde jinde úplně nový život. Thank you.
muzikál West Side Story, česky též Příběh ze západní čtvrti, autorů Leonarda Bernsteina, Stevena Sondheima v režii Jeroma Robince, inspirovaný Shakespeareovým příběhem Romea a Julie, se od roku 1957 hraje na jevištích celého světa. Tato divadelní inscenace měla světovou premiéru v roce 1957 ve Winter Garden Theater na Broadway i v New Yorku. Muzikál West Side Story je považován za jeden z vrcholů ve svém žánru. Dominantními složkami tohoto na svou dobu převratně moderního muzikálu jsou dynamičnost, rytmika, hudba, tanec, pohyb, zvuky, dialogy a kamera. Je znám též díky svým již téměř zlidovělým melodím, jako jsou Maria, America, Tonight, Somewhere či I Feel Pretty. I feel pretty and witty and rash, and I pity any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming, it's alarming how charming I feel, and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in the mirror there, look at that attractive beauty. Such a pretty face, such a pretty smile, such a pretty dress, such a pretty face. I feel stunning and entrancing, feel like running and dancing for joy. For I'm lost by a pretty, wonderful boy. Have you met my good friend Maria? Tak tohle je naše milovaná přítelkyně Maria. Jedna z nejkrásnějších dívek v okolí. Všechny jsme jí měli moc rádi. Zejména proto, že se nikdy netajila tím, jak se cítí být krásná. A s oblibou nám dávala najevo, že ona hraje prim, zatímco my jsme vyblblé stíny v její záři. Jak ráda si zpívala I feel pretty. A tak jsme se jednoho dne rozhodli, že jí pomůžeme v tom, aby byla ještě krásnější. Vzali jsme ji do nového kosmetického salonu u strakaté čarodějnice a nechali z ní udělat Miss America! America! I feel pretty, jsem tak krásná, já jsem krásná, tak krásná, já vím, a jsem šťastná, že vás tu mám a že vám zpívat stávám. Jsem tak hezká, strašně hezká, jsem tak pěkná a hezká, co s tím? Svět mi tleská a já si ráda zatleskám. La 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 la. See the pretty girl in the mirror again. What mirror, where? Look at that attractive girl be. Which one, where, who? Such a pretty face, such a pretty smile, such a pretty dress, such a pretty me. I feel stunning. Like running and dancing for and dancing joy. For I love, I am pretty wonderful. Thank you.
muzikál Cats je dílo skladatele Andrew Lloyd Webbera. Děj a většina písňových textů vychází ze sbírky básní anglického spisovatele Thomase Stearnse Eliota. Praktická kniha o šikovných kočkách. Abstraktní pohádkový příběh vypráví o pravidelném setkávání koček z Jellica na výročním bále, kde vždy jedna vyvolená kočka získá možnost dalšího života. Každá kočka se samozřejmě snaží o to být ona vyvolená, a tak divák v průběhu představení poznává mnoho kočičích hrdinů rozličných jmen i charakterů. Muzikál měl premiéru na Pest Edenu v roce 1981. Pro své neobvyklé náročné spojení hudby, tance a herectví je považován za jeden z nejlepších neamerických muzikálů vůbec. Během uvádění na londýnském West Edenu získal nadšené zástupy obdivovatelů, kteří jej drželi v žebříčku hraných muzikálů přes 20 let. Ústřední melodie muzikálu Memory se stala jednou z nejhranějších písní posledních 30 let. Smile.
příběh o americké zpěvačce, která okouzlena dekadencí předválečného Berlína hledá na jevišti Kit Kat klubu cestičku ke kariéře filmové hvězdy. A také o jejím přátelství ke dvěma mužům. Krajanovi, učiteli angličtiny a německému fašistickému milionáři. Muzikál Kabaret příkladně staví do kontrapunktu dramatický děj s hudebními a tanečními čísly, jehož i sentimentální příběh s analýzou rozrůstající se agresivity a fašistické netolerance. Zvláštní rovinou tvoří Kabaret, velkolepý, ironický, smutnoveselý s fascinující postavou kabaretiéra. Hlavní role v tomto muzikálu stvárnili Liza Minnelli a Mike York. Willkommen, bienvenue, welcome in Kabaret. Vítejte v kabaretu. Stále smát, neroňte, co si to
Dámy a pánové, přiblížili jsme se k závěru. Dnešní večer pro vás hráli a zpívali Viktorie Najvirtová. Anna Hložánková. Barbora Sedláčková. Hana Mrhová. Petra Šteplíčková. Eva a Honza Jurášovi. Pavel Borský. Jakub Holík. Jan Peter. Jana Kotěšová. Zuzana Mitrenková. Kristýna Potůčková. Denisa Antonovová. Nikola Vysokovo. Hanka Sapáková. Kateřina Výborová. Daniel Dobřík. Gracias.